Je tomu více jak 60 let, co nás váš dědeček a otec inspirovali. A tak od té doby pracujeme na vaší spokojenosti. Výsledkem je dokonalá sekačka sestavená 100% pouze z našich komponentů. Startuje vždy na poprvé. Spolehlivě poseká vlhkou a přerostlou trávu, kterou dokonale pozbírá. Rychlost pojezdu si nastavíte, jak vám vyhovuje. A sledujete dokonalý výsledek práce dvou rotačních nožů, které zajistí nejen perfektní střih, ale i správné mulčování. Sekačka Honda udrží váš trávník v krásném a zdravém stavu. Snadná obsluha a tichý motor vám umožní sekat i tehdy, když ostatní ještě spí. Honda. Zahradě to nejlepší.